Ultimátní kajakář Vávr Hradílek, skvělý fotograf Dan Vojtěch, horolezecký vybavení a spousty vody. Tohle dohromady už jasně naznačuje, že se stane něco hodně zajímavého. Dneska jsme v Hradci Králové, kde fotíme s Vavřincem Hradílkem takovou zajímavou sérii fotek. Volně to navazuje na fotku s Tomášem Slavíkem. Tohle focení jsme udělali, protože jsme chtěli ukázat i ten kajak z trošku jiné stránky, nejenom ho fotit na divoké vodě, ale ukázat ho v celé kráse. Vlastně na divoké vodě je hodně schovaný v té vodě, není moc vidět a tady prostě z toho boku můžete obdivovat ty labní křivky toho kajaku a hru té vody a určitě netradiční pohled. Není to úplně tradiční a není to taky to pořád okola, že od olympiády jsem toho focení měl poměrně hodně a většinou se to odehrávalo všechno ve stejném gardu, tak zrovna takovýhle akce mě docela potěší, když prostě někdo přijde s nápadem, jako je tohle z toho, tak potom k tomu přistupuji samozřejmě pozitivně, není to úplně takový, jakože bych to dělal z povinnosti. Tak já jsem si úplně nedokázal představit přesně, jak to bude fungovat, ten závěs hlavně, ale myslím si, že to bylo docela úspěšný a bylo to určitě fyzicky trošku náročný, když už jsem vysel díl, tak mě hodně bolely nohy, na což nejsem zvyklý, protože v kajaku většinou při tréninku jako používám hlavně tu horní část těla. Posunout víc, tak. Dobrý. Já jdu levou úplně dřevěno, víš? Úplně dřevěno. Chceš to nějak rozvázat, nebo zpustit z toho? Dobrý. Napít něco? Jo, ještě možná já. Vydržel jsem to s pár křečema, zmrazeženýma nohama, takže v pohodě. Jsme chtěli otestovat naše strboblesky v nějakých extrémních podmínkách, dát jim pořádný záhul, takže jsme po úspěšném projektu s Danem Vojtěchem a Tomášem Slavíkem chtěli pokračovat. Blesky jsme vyzkoušeli, vydrželi vodu, všechno. Jsme spokojení. Projekt si myslím, že bude zajímavý. To bude mít série pokračování, no určitě bych nechtěl i tyhle fotky skončit. Ještě nevím, co bude dál, ale myslím, že v budoucnu určitě navážu.